našeho ještě dalšího s uvěrkami, s kompozitama. Ty se vyfotí tak, aby to vypamětuje všechno. Jo, tak. Se zrovna i kámo, to je hrubý. To má 6. To se nevím. Já už to nevydržím. V těch novinách, je v těch novinách, co tam je. Já jsem východní vody jak živá. Podařilo se to tím novým hostem.